Takže hledíte Revolve, vítám z tohle videa a dneska to bude pack opening ze Food 21 a máme tady přes 50 balíčků, takže to bude tak na 10 minut, to uvidíte, nevím. Já jsem to subdiktoval, protože tam jsou noví hráči a to je jedno. Už je tam i online draft. Takže ten si určitě někdy zahrajem. A můžeme jít na to. Jo. Tu kameru si vypnu jenom z toho důvodu, abyste to viděli. Martial. Dobrý na začátek vůbec. Vezmu. Prodám. Premium gold pack. Takže. Quicksell, všichni Quicksell. Ibra. Jo? Tak máme teda aspoň bude. Pavlenka beru. Já vezmu všechny. To kašlu. Dáme si jeden guaranteed inform pack. Dobrý Rusák, no. Quicksell 10k. Kde? Brazílie. LV. Oh shit. To si děláš kozy. Při natáčení mi padne Neymar. Ty krásu. What? Tak jako Neymar, to jsem nečekal, že. A lidi, to nám zbývá ještě docela dost peku. To nám může padnout ty vole miliarda hráčů. No ty krás. Teda jde inform další, dobré. Mám. Quicksell. OK. Hazard. A Souček. A inform. Jak to je? Tady mám další pack. Current inform, takže zapomněl. Ale to je jedno. Vydal. Říkal jsem to, vydal prostě. 83. Já pokud... Co? Jak tohle to může být Číňan, hej? OK. Jinak pokud ještě nemáš odběr, tak ho určitě se přihlaš. Máčni ještě k tomu zvoneček a udělat cink. A můžeme jít dál. No to je Gabriel Jesus. To už možná mám. Já mám. Dobře, tebe si vezmu. Já mám. No. Jaká je další? Jacko. Ještě inform. Lidi, omlouvám se, já jsem zapomněl nahrávání po tom střihu. Padnu nám žrutí, no. A to no, prostě. Jinak potom vám ukážu, pokud si teda zapamatuju. Ruben Díaz. Ruben Díaz, More Díaz.
Další pack, cože? WTF? Hej, Slovensko. GK, Dubravka. Wow, tebe už mám. Tebe bacha. Check this. Já to říkal, že ho mám. Ale já jsem tam ty největší ratingy, pokud si vzpomenu teda, ale neslibuju. Hamš. Klídek Wolf. Nevadí. Klídek. Další trash. Tak. Kdo to je? Jo, Haaland! Tebe už mám, more. Ne, tak nemám. Dobře, beru. Dobře, takže další Haaland. Francie. Co je? Benzema 89, to je. Když jste něco slyšeli, tak to je moje blbá ségra, jo? Nebo blbá ne, ale já nevím, ty vole. Dudo. Tebe si vezmu. Nemusím, že to může. Ne, kecám, já nejsem gay. Sorry, to byla reklama jenom, takže jsem to stříhnul. Takže se toho, já mám i TikTok, no. Otamendi, kolik máš cenu? Ale si tě vezmu na transfer list. Tebe si taky vezmu. Santi Maximin, tebe už mám, ne? Ano, mám tě. Kolik jsou 10k. Jako jsem zvědavý, kolik si z toho dneska vydělám. Je to 80 000. Dobrý. A jsem se, že mi to neprodává. Tak to je Zamr. 86, který bych měl mít walkout. Higuain už v LA. Pojď, nějaký dobrý inform. Pojď mi. OK. To jako nedopadá dobře úplně. Ale už natáčíme 8 minut, takže to trošku... Lidi, nám padl Neymar. A teď ikona. Tohle je pecka... Ne, to není 5k pack, to je 25k pack. No tak to běž někam. Kámo. Beru všechny. Na. Co je za pack? Lidi, já jsem jen tak ze srandy prostě otevřel nějaký pack. A ono to pade jako ne? Jako já jsem se, jestli znáte Cábika, já teda jo, tak jeho, no, myslím, že Cábika, tak o jeho kámošovi, nebo prostě ten, co chodí k němu pravidelně na streamy na Twitch, tak jemu předevčírem padla ikona. Jo, Eto. Tak to, co je za peklák tohle? Tak jako, what?
Mě... To by bylo sprosté, ale jako... Cože? Cože? Hej lidi, jestli nám dneska ještě padne. Dobře. Víš pryč s tím. Teda Bajnekotem. No, to je jedno. Jakože fakt, ale fakt děkuju. To je peklak jak za všechny prachy, ty vole. Já potom jdu na Foodbin a sečtu ty peníze. Prostě jako kolik to stojí. Pak vám to nakonec videa napíšu, pokud si vzpomenu teda. Protože já to střídám třeba tak po hodině a takový. Takže jako asi dneska budu tak to bude za info. Pamětáno. Vezmu to. Ale tak jako, co to je za takový. Jestli mi padne další dobrý hráč, já už nevím. Monster Watch. Pojď mi. To není možný lidi. Nám dneska padne tolik lidí. Dobrý. Jako ty vole, já už... No ty vole. Můj bože. Prostě. Tohle to už jako... Dobře, chápu. Ečko. Už jako... My jsme měli trošku zmenšit... tam je dešť, už jde, okay. Ještě 10 peků máme. Takže může nám ještě pořád padnout třeba Cristiano Ronaldo. Pavlenka. Beru. Jinak, když si se ptáte, jako proč si sleduju Pavlenku, toho Čecha, tak jenom z toho důvodu, protože... OK, Firmino. Protože já ho už v klubu mám. Takže... Jako... Něco nečekanýho, ty vole. A nám prostě padnou. OK. Zaváfali. Teď napadlo tolik duplikátů, hej. Dobře, že jsem napadnu. A dobře se pejse. Lidi, tak to je dneska ten pack opening. Já se vlastně takhle budu šetřit víc packů. Na videa. Humus. OK. Ale je Gomez 1000. To taktika. Dobře, Španělsko, LB, Barcelona. Ne, Grimaldo. Já nebych měl, myslím, že taky někam přestupovat. Už nám zbývají 3 peky. Vidím, může nám padnout ještě stále někdo dobrý. Já jsem nikdy neměl takový dobrý peklak. A najednou prostě přijde FIFA 21, vole. Tady to video, našetřím si 50 peků a z toho padnou úplný rakety. Úplný. Španělsko, kam? Isco, Alberto. OK. Ještě. Lidi, je to normální. Je to normální. Já potom vytvořím tým a ukážu vám ho po konci. Jo. Itálie, CB. Romagnoli. OK, ještě jsem dostal jeden pack. Uvidíme, co spadne. Talisko. Takže lidi, už tady mám ten tým a sami můžete vidět. Tohleto na všechno popadalo. Já jsem úplně jako z toho vedle, protože takový peklak jsem neměl pěkně ale pěkně. A navíc Messi, Neymar, ještě ikona. To je prostě něco neskutečného. OK lidi, takže tohle bude všechno z toho videa. Pokud mě ještě neodbíráš,
tak to běž i hned napravit, dej tam like, odběr a zvoneček a on ti udělá cink. A snad se uvidíme u dalšího videa. Zatím.